takže děkuji za podporu, kterou tady jste pro všechny kapely připravili. A doufám, že si užijete zbytek koncertu. Takže jedem, Klitor, prosím. Zajímá, řešíme to hned a to nebyl to potahovaný, ale to chce. No, tak co nemám zpívat? Víš, co chceš, ale ty vole taky problém. Řekni mi teďka věcně, vole, když máš keci, vole. No, buď tak hodnej, já bych rád přijal konstruktivní kritiku. Padnou. Být přítel, típek, dám. Začíná se mi tíct rád, tohle se. Já taky začíná tíct rád, potůru. Jo? Si dáme ještě. Tady to bych chtěl kyselý ochutní. To žádám, to je prdeli. Prdeli jsou ty hokna právě. Můžu vlastně se jasně tím kouřit, ale taky nedojde do rybíka a dal bych si na vodníka. Já si taky říkám, bude určitě mají dělá, že se koupí a přitom mají pustí. Topí, vole, věc takovýho bylo. Když tam prostě spadl a Excel jakože se zesrál, vole. Můžeš dělat, že nevíš prepisku a přitom se vysrat. Já tě mám v podstatě rád. Já právě přemýšlím, že já ani v podstatě ne. No. Já jsem to taky nemyslel upřímně, že? Strašně tam smrdil hajzlot. A to byl ten kanál, na to jsem myslel. Víceméně dobrý. A čekal jsem, pravda, že to bude větší průser, ale stáli u nás zřejmě všichni nesvatí a ono se to zřejmě, myslím si, že určitě Ďábel má na tom nějaký zájem.